Dobrý den, mé jméno je Gabriela Premusová a já vás vítám u dalšího dílu Krásná od hlavy až k patě. Tento díl bude zaměřený na oblast poprsí a ramen. Proč jsem to spojila, to záhy zjistíte, protože si budeme povídat o tom, co se nám stane v geometrii toho těla, když máme definované průramky, co je to vlastně průramek a jaké výstřihy existují a co se s nima dá dělat dohromady i s těma průramkama, protože to spolu v hodně střizích souvisí, takže si povíme, co to dělá s postavou. Samozřejmě dám pár doporučení, když máte malá prsa, co nosit, když máte velká prsa, co nosit, ale tady bych ráda zastavila a řekla, že spousta z těch věcí je hodně o stylu jako celku. To znamená, pokud máte ráda uvolněný, ležérní styl, tak přestože budete mít malé poprsí, tak mi prostě do toho uzavřeného, vyštíhleného střihu nepůjdete. Takže berte to jako informace, které můžete použít a nemusíte, protože těch pravd je tolik, kolik je tady lidí. Každopádně geometrie postavy je popisná záležitost, která zjistila, že když vezmeme ženu jako takovou, tak když má velká prsa, tak jí většinou z větších procent lichotí tohle. Takže od toho jsem tady já, abych vám to popsala z hlediska té geometrie, jak na nás potom žena působí v tom celku a budeme se tedy znovu, podotýkám, bavit o této partii. Pojďme rovnou dále, pojďme si ukázat video, kde si ukážeme různé střihy, které si potom popíšeme, aby jsme věděli, co je to netopíří střih, co je to průramek a proč nosit zavřené výstřihy a to lodička a tak dále. Takže uděláme si takový malý možná vstup do světa krejčoviny pro vás a možná to znáte a možná také ne. Možná se dozvíte některé novinky, které jste nevěděli a pomůžou vám při výběru vašeho oblečení právě, když třeba pracujete s partí prsou. A my se pojďme zaměřit rovnou na ta ramena a na ty střihy, které mohou být vůbec možné. Já vám takhle se pokusím to ukázat na sobě a vždycky řeknu, co je pro jaký typ vhodné, to znamená větší poprsí, menší poprsí a nebo velká ramena, protože jde nám o ten vrchní díl. Pamatujte každopádně, že tam, kam chcete, aby šla ta pozornost toho kolem jdoucího nebo člověka, tak tam potřebujeme dát tu veškerou pozornost. Takže toto tričko je velmi rafinované, protože vlastně veškerou pozornost táhá opravdu tím červeným nápisem na to poprsí, kde jdou vidět ty klíční kosti, má tu otevřenou lodičku a hlavně, co má, tak má raglánový šev. To znamená, toto se nazývá raglánový šev a je velmi vhodné pro ženy, které mají definovaná ramena, to znamená široká ramena. Nevhodné pro kulaté typy, to znamená, jestliže máte takto spadlá ramena, víte to o sobě, raglánovým střihům se prosím vyhněte, protože ono to na vás nepůsobí dobře, ještě víc vás to zakulatí a je to prostě opravdu trošičku z toho pánského šatníku, ten raglán, je to ze sporty šatníku, takže jestliže ve vás není tato energie, jste spíš jemná romantická, tak v tomto tričku byste pak působila nepatřičně i stylem, i vlastně tím střihem. Takže opět podotýkám, skvělá volba pro širší ramena, klidně menší poprsí a budete vypadat prostě úplně top. A jsme u netopířího střihu. Cože to je za střih netopír? Nějaké zvířátka tady máme? Ano, máme. Když se podíváte, vlastně netopíří střih je spojení rukávů ve spodní partii s hlavním tělem, to znamená s hlavní partií přední a zadní. Nemá ramení švy, absence ramenních švů. Pro koho je to vhodné a pro koho ne a v jaké variantě? Prosím, když máte materiál, který je viskózový, to znamená takový ten pružný, padavý, například modal, takový ten opravdu, co dělá ty vlnečky, takový hodně dámský, tak i tyto raglánové rukávy, i tyto raglánové střihy mohou ženy s větším poprsím, třeba si dají šperk, protože většinou mají uzavřené ty výstřihy. Nevypadá to vůbec špatně, ale ve chvíli, kdy to máme z tohoto pevného materiálu, který opravdu je sice padavý, ale je pevný, tak na to, milé ženy, co mají větší poprsí, pozor. Tady to nebude nikdy vypadat dobře, i když by se vám to líbilo, je to módní, já nevím co, kdybyste si vykasala ruky a vydělala s tím cokoliv. Nebude to úplně top, protože já teda to poprsí nemám tak velké, nemůžu vám to ukázat, ale ono vlastně se vám ta prsa zastaví na té látce a tady vznikne jeden velký takový model. Takže vy pak působíte, že máte nejenom
prsa, ale že vlastně ta oblast toho poprsí je všude. Od ramenou až po jedno velké poprsí prostě. Takže není to harmonické, zvlášť ne, když jsem párkrát viděla, že ženy si v tom trendu petit zapnou vyloženě límečky až ke krku. To je velmi vhodné pro ženy, které jsou droboučky, které mají malé poprsí, které milují vlastně třeba i denimky, džínky, sukničky a na nich, když zapnou ten límeček. Na nich je to velmi pěkné, protože naopak to poprsí vystoupí a pak vypadají harmonicky, jemně, něžně, takové prostě panenky. Ale ta žena female fatale, co prostě má ty šestky, tak ne. To je jediné, co vám tady k tomu střihu můžu říct. Takže ano, netopíří střih. Spadlý ramenní šev. To znamená, ramenní šev je ten, který nám tady prochází, jak máme rameno, a měl by být tady. A vidíte, že ten ramenní šev se nachází asi o takových 7 čísel níž, než by měl být. To znamená spadlý ramenní šev. Je to téma, které pro někoho je tento střih úplně mňam, pro někoho absolutně ne. Já to říkám tak, máte velikost poprsí 6, jste vysoká, velká, mohutná, máte ramena a teď si do toho dáte tento svetr. No, přidávám to tak 5-6 kilo určitě. Jestliže jste s tím OK, je vám to jedno, je vám v něm dobře, fajn, noste si to. Ale já vřele doporučuji spíše ženám, které klidně mají větší poprsí, ale ta velikost prostě musí být ve spod, aby jsme vyvážili tu šíři nahoře menší. Takže máte malé zadečky, větší prsa, klidně to noste. Ve chvíli, kdy jste přesýpací hodina, to znamená, mám prdelku, mám zadeček, krásně definovaný pas a teď si vezmu tohle nahoru, tak to z vás udělá takový obdélník. Budete jako, jo, tím, že tam ten pas není úplně definovaný vlastně v tom svetru, není to takto, že? Tak vlastně v podstatě vy o to nejkrásnější, a to jsou vaše křivky, přijdete. Takže i když se to nosí, i když je to prima, i když je to fajn, tak pro vás je mnohem vhodnější jiný střih, který si ukážeme za moment. Každopádně já se vrátím k ramenům. Ženy, které mají široká ramena, často mívají ty spodní díly menší, užší. Já mám trošku širší ramena a vlastně v poměru se zadečkem je ten zadeček menší, jsem rovnější v té partii boku. Já miluji tyto střihy, protože právě to mi přijde, že tam dělá nějaké křivky, něco to tam vytvoří, ale máme odzkoušeno, že prostě čím jste tvarovanější a víc ženštější, tak toto může dělat trošinku paseku. Zvlášť v úpletu, já jsem si to schválně záměrně vzala v materiálu, který je sice měkou linkastý, ale přeci jenom drží formu a tvar. No a my se pojďme podívat, co bude slušet teda těm nádherným definovaným ženám. Máme tady další ramenní šev a tentokrát klasický, to znamená, tak jak jsem začínala v těch šatičkách, kde byl klasický ramenní šev, tak tady opět vidíme klasický ramenní šev. Milé ženy, ať si móda bude diktovat, co chce, tak tenhle ten šef je pro mnoho z vás, které třeba i nemají postavu 34-36, ale opravdu vlastní postavu 44-46, tak pro mnoho z vás bude záchranou. Neříkám, že ta forma musí být tak, jak mám tento svetřík, ale jde o ta ramena, to znamená definovaný ramenní šev. Protože jakmile na vás někdo koukne, tak první, co vidí, je hlava. Do očí se díváme jako první. A pak jede skener směrem dolů a pak se odrazí od bod a jede nahoru. Takhle to děláme úplně všichni. Když si myslíte, že to neděláte, tak to děláte, protože takhle jsme nastavení. A vlastně druhá věc, kterou hned po té hlavě vidí, tak je samozřejmě tato partie. Tato partie, když je nafouknutá, tak automaticky předpokládáme, že ten člověk je jako vlastně velký, jo. Takže proto ta brnění v historii a všechno bylo jako mohutné, velké. I vlastně peří a já nevím, nějaké ozdoby schválně, aby byly větší. No, jestli chcete vypadat o 6 kilo těžší, není problém, noste si, co chcete, ale jestli vám to třeba trošku vadí a přemýšlíte nad tím, jak s tou postavou udělat divy, tak já opravdu doporučím, prostě dbejte na ramenní šev na místě, tak jak to vychází z té klasiky, tak jak vlastně, když hýbete rukou, tak tam je to rameno, tam je ten kloub, tak tam by měl být ten šev pro vás. Pak ty šaty, věci mohou být už klidně jako do široka, to je úplně jedno. Důležité je, že ramena jsou definovaná.
Když máme tvarovanou postavu, tak samozřejmě je nádherné, když ukážeme ten pas, protože ty ženy pak mají tady ty boky širší, že? Takže ono to pak vlastně ukazuje tu dámskou siluetu a je to moc pěkné. Jenom pozor na výstřihy, já se znovu tady obrátím, že ty zavřené výstřihy prostě, čím je ten výstřih zavřenější, to znamená nejzavřenější je rolák, tak ten bude zvětšovat to poprsí nejvíc a Včko naopak bude otvírat partii krku, bude nás zvedat do výšky a ta prsa nebudou působit tak velká. Takže čím víc zavřete tu siluetu, tím větší bude vypadat to poprsí. No a my už si ukážeme ještě jeden fígl pro takové hodně petit ženy nebo ženy, které mají rády ty spadlé ramenní švy, ale jsou třeba mají drobnější poprsí a tak dále. My si ukážeme fígl na rukávu, na délce rukávu, ale o rukávech obecně, o této partii paže budeme mluvit v dalším díle, takže já jenom tak jako ukážu malou ochutnávku a napojíme se právě na ten nadcházející díl, takže já jdu na to. Tak a já jsem záměrně jeden rukáv jakoby zkrátila, odmotala uzlík a nechala takto a druhý rukáv nechala tak, jak tvrdí originál. Tady můžete vidět, co všechno udělají jenom formy v rukávech a v geometrii. Určitě vidíte, že vlastně tady se ta pozornost zasekává na partii paže takto na šikmo, tady na rovno a v partii prsu. To znamená, když mám velká prsa, vezmu si tady ten uzlík na rukávu a rukáv končí tam, kde vlastně vodorovně mám poprsí, tak ono vyletí dopředu. To tak je, takže délka rukávu by měla končit tam, kde chceme upozornit na to tělo. Někdo chce upozornit na pas, tak klidně ať končí až pod loktem a právě ten pas se potom zdůrazní. Je to geometrie, je to tak. A tady zase vidíme, že ta ruka, tím, že ten rukávek jsem udělala takový širší, působí hubenějším dojmem a je taková, bych řekla, vhodnější právě pro ženy, které mají větší poprsí. Ty, kdo mají menší poprsí, tak zvolí spíše tento rukávek, který nám tady dává trošku objemu. No a s tím se s vámi, milé ženy, rozloučím. Já jsem ráda, že jste sledovali tento díl. No a příště už přejdeme k rukávům a obecně budeme se zaobírat i dalšími rukávy, protože toto období je ještě stále docela chladné na to, aby jsme řešili úplně špagetová ramínka. Já se tady ještě zmíním jenom o špagetových ramínkách, protože ty špagetová ramínka, prosím vás, úplně pro koho to vůbec není vhodné, tak je to pro ženy, které mají robustní horní díl a na to si dají ty špagetová ramínka, pak to působí trošičku vtipně, protože ten materiál, toho je tam málo a teď tam máte ty široká ramena, plavecké záda a do toho ty špagety, úplně bych to nedoporučila. Takže jenom kdo by chtěl ještě něco maličko vědět o letních šatech třeba a tím, že špagetová ramínka se budou nosit, tak vás musím upozornit, že v obchodech je sice najdete, ale popřemýšlejte, zda je potřebujete. Mějte se velmi krásně a opět se uvidíme. Naschledanou.